Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí vítězka kategorie Bikini Fitness do 160 cm Nikoleta Šubova. Gratuluju. Děkuji vám pěkně. Jak hodnotíš svoje dnešní vystoupení? Dopadla si fantasticky. Já jsem strašně šťastná, že to bylo konečně zlato, protože stále má sprevádza len to striebro, takže já jsem úplně nadšená. Velmi se těším. Proč si myslíš, že dneska to byl zlatý závod? Neviem, čím to bolo, ale naozaj tá príprava stála za to, pretože nikto mi nedôveroval, že tú formu dám. Bola som po operácii, nemohla som cvičiť a jediný, kto ma podporoval, bol môj tréner Peter Antal, ktorý ma namotivoval a myslím si, že tu je výsledok. Co pro tebe tady to víťazství znamená? Veľmi veľa a určite budem o mnoho viac makať, aby som si ho držala. Hodně závodnic se mělo i s tím, že se nominuje na mistrovství Evropy. Patříš mezi ně? Ano, budem se nominovat. Důležitou soutěž mám budoucí týden, kde bude nominace juniorů. Pokud se na to mistrovství Evropy nominuješ a povedeš tam, jaké budou tvoje ambice? S tady tím úspěchem na hodně kvalitní soutěži, kterou je každým rokem mistrovství Slovenska, se můžeš řadit mezi favoritky. Dám do toho všetko a doufám, že pro Slovensko donesím čo nejlepší výsledok. A ti přeju hodně štěstí, ať se daří a ještě jednou gratuluju. Děkuji velmi pěkně.